A ty jsi jediná, která s ním umí ovládat. Ano. Takže posádko, ahoj! Já jsem si půjčila tuto úžasnou větu od slečny Jessica, která tady je mezi námi. Ale nicméně, já musím samozřejmě mluvit sama za sebe, takže přátelé, já vám všem přeji krásný dobrý večer! No, koukám, že se vás do té doby, než přijdu? Doplní. Tak to řekni hezky nahlas, aby to všichni slyšeli, protože abych měla důkaz na to. Pro tebe, Madonko, doplní. Je, já tě za to miluji, děkuji. Tak, přátelé, já se zeptám, kdo je na našem parníku nebo úplně na parníku poprvý? To se děláte prdel, ne všichni? Takže, přátelé, pro vás... Co kecáš, prosím tě, ty jsi na parníku jak doma, ty blondýno jedna. Hele, fakt? Co se mu nenaplní? Jo, tamte. Dobře, nic, takže přátelé, pro vás, pro všecky, kdo mě neznají, to samý platí i tadyhle samozřejmě pro Pardubice, že já vás zdravím, krásný dobrý den. Platí to pro vás, pro všecky, přátelé, zaprvé já jsem blondýna, takže si můžu všecko dovolit. Jistě to mě těší. Ty buď ticha, protože taky říkají, že jsem dáma do té doby, než odevřu držku, takže než něco řekneš, tak si dávej bacha na pusu, abys mě nenasrala. Jo, tak to je dobře, že je máš zavřený. No a za třetí to si nechám až na potom, protože my jsme se dneska... Co tady couráte, jdete na hajzl nebo co, prosím vás? Já to nesnáším, když mi při platbě tady někdo courá. Že jo? No, to řekla ta pravda. To je na záchodě víc než doma. Teď jsem tady o tom mluvila. Co to neseš? Proč se nepodělíš tady s lidma dole? Že jo? Chcete taky něco dostat? Podívejte se, on to nese nahoru všecko. Dobrý, nic, necháme to být. Neruším vás? Já už jsem to říkala, dávejte se na mě pozor, já jsem se dneska špatně vyspala. Pro protisk! Velmi špatně, pro jaký tisk? Přece pro nás! To je pro co? Pro co? Facebook! Chodov? To je všecko špatně, co budeš dělat s tolika fotkama? To zas bude honička dneska večer doma, že jo? Je mi to úplně jasný. Nicméně, my budeme pokračovat, protože program je nabitý, takže jsme se domluvili s děvčaty, že moc konferovat. Ahoj, čau! Zdravíme posádku, dobrý den! Jak se máte na lodi, chlapi? No prosím tě, to jsem kráva, bych vám lezla, snad ty připluješ ke mně, když něco chceš, ne? No, teď se podívej, prdelko, tam dozadu, kuky takový krásný chlapi. Koho, mě nebo tady toho pána vedle? Jo, mě! Aha, já už jsem se dneska koupala, já se nepotřebuju koupat v týhle tý špinavý stopce. Co? Musíš nahlas tady hovno slyšet. Jo, to jsou bez tak nějaký Ukrajinci, takže se to si nepokecáme, přátelé, to je všechno špatné. No teď se na to podívejte, že jo. Co pak by za normálního člověka mohl tohle dne doplout, no. Nic, necháme to být a... To je hustý, víš, díval se, to je strašný. Ani hygienickou tyčí na prasat, abych na to nesáhla. No, víš, ani se to škoda koukat. Ale přátelé, já koukám, že vás tady je strašně moc takových hodně ženských, co jste takový s velkýma plícema, to jsem koukala i tady. No to já jsem viděla, že tady máme dublerku Haliny Pavlovský, prosím tě, to vůbec to... Proč to zkováváš ty kozy velký, to podívej se, buď ráda, že to máš takový, že tě to narostlo. Tady vůbec se sešlo takový, jakoby moravský kraj, takové venušiny ženy. Proč se otáčíš ke mně zády, když máš prsa vepředu, teda to mě zajímalo. To máš je na druhé straně, jo, už nebo? Hele, stojí ti bradavky? Počkej, asi. No nestojí, to kopuš. To požušláme, bude stát hned za chvilku všecko. Já jsem strašně zatížena na prsa. Já jsem blondýna, to můžu dovolit. A vůbec ti to nezávidím, protože holky, abych tyhle ty kozy tahat před sebou nechtěla, co si budem povídat, že jo? No ono, když se koukám na tebe, ty s tou vyrážkou si dodělá nejdřív doktorce, prdelko, víš, jak... No spolu nepůjdem, protože já jsem ráda, že mám malý, co je malý, to je hezký, chlapovi to do ruky stačí, do huby, ať se nasere, to říkám pořád, tohleto.
A ty se nesměj. Ona se ti taky nesměje, že si tě rozšířuje pěšínka, prosím tě. Víš, jak, i když se říká, že dobrýmu člověku vlasy slezou, ale svíní musíš opařit, tak nevím, co je na tom pravdy. Tebe opaříme brzo asi. No koukám, že už někdo tě tady ve vocu mlával i na nevhodných místech. No Vlasta by vlezla i na rádio, kdyby neřvalo. Určitě to víme všichni. Ačkoliv, když tak na tebe koukám, tak já teď nevím, ty už si dneska slečnu Vlastu viděl, že jo, ráno. Protože Vlasta mi přátel volala před parníkem, že se stal strašný průser, že jí umřela filcka. A že potřebuje k doktoru kvůli tomu, ne? Tak já jsem jí dala číslo na toho nejlepšího gynekologa, ona když tam přišla, tak opravdu brečila s brekem. Pane doktore, umřela mi filcka! A on říkal, Vlasto, ježišmaré, to buďte ráda, teď to je fantastický. A ona jak nosí takový ty hnusný dlouhý šaty, vždycky již většinou, že tak tohle zvedla. Říkala, pojďte, co jich přišlo na pohřeb. Takže tolik autíčka lásky a slečna Vlasta. Ale my, jak už jsem tady koukala na ty holky velkoplícatý, zpíváte rádi? A co takhle písně, který známe úplně všichni? Kam jdete? Čůrací pauza bude za chvíli. Ježíš, prosím vás, těch pár kapek, abyste se neroztekli, vy jste jak máslíčka. Když neroztečeme my, tak vy nemůžete vůbec. No, ale teď budeme zpívat a budete zpívat všichni. A já bych to uvedla asi tak. Každou chvilku dneska je to strašně v módě, že všichni slaví svůj comeback. Je to pravda, že jo, i Hulena Vomrdáčková a tyhle ty ostatní věci. Tak se nám vrátila na pódium skupina, která bývala kdysi velmi úžasná. Je to sice takový, už takový slabý odvar, ale i stále jsou pořád mezi námi Kučerovci. A s tou původní skupinou Kučerovců víte moc dobře všichni, že s nima zpívala Vilma Majerová, která tady je mezi námi. A my si ty nejlepší písničky od nich a nejlepší francouzské šanzony právě teď připomeneme. Všichni, co jste tady se zpěvačkou Vilmou Majerovou. Dimmi quando, quando, quando si mi pronto si cavar. Quando mi te accorrerà, io te spero sempre qui. Però quando, quando, quando te desideras saber. Smokne účes.
Zpívejte, kdo to zná. Jistě tuhle písničku všichni znáte dobře. Natočila jsem ji Stočelovci. Je to nádherná písnička, já ji mám moc ráda. Ale už moc prší.
za pohledání střeší. Děkuji vám, děkuji moc. Tak jsme si zavzpomínali na ty moje Kučerovce, ale já už jsem celá mokrá, takže jdeme pryč, protože teď mě, moment, já ještě musím něco říct, protože teď mě vystřídají hned dvě naše krásné slečny, taky tady hezky zmoknou, ano, a bude to slečna Vlasta a slečna Tiffany. Ahoj! Už to bude dál, tak to víš, že dál mi večer znamení. A co mi chce, tak to víš, že až to bude dál, tak to víš, že dál mi sem bez znamení. Znám cestou jeden údolí u skraních lichů, s úsadem stát a půl cesty. Máme tam svůj známý kout. Když ten mikrofon najde. Věra Špinarová! A dámy a pánové, Maruška Rotrová! Tak, jako docela to ještě jde, jako takový krásný svěží deštík, že jo, já jsem úplně celá mokrá. Cože ukazuješ, jako, že, Jani? Prosím vás, oni tady roztáhnou tu plachtu, tak asi neuvidíte a budete muset jít dolů, budete muset. Se tady nechce zabít. Jo takhle, tak já to ještě zatím vydržím, já mám docela ráda dešť. Já už jsem takhle vlhká, že jo, tak ono už je to jedno. Ale, dámy a pánové, teďka přichází ta chvilka, kterou bude mě všichni určitě čekáte. Kdo nás vidí poprvé tady vlastně? Aha, tady, no, a kdo nás vidí po druhý a po třetí? Úžasný, zdravíme všechny, ahoj. Ježiši, tohle, prostě holky, kde se to vzali, tohle? To jsem nečekala, teda, ale to je matroš. To fakt ke mně patří, tohle. No, nekeci, teda, ale to je úžasný. Takže, chválím a... Za rok na parník všichni tyhle ty trička, jo? Tak, doporučuji. Tak, ale, každopádně, dámy a pánové, já teďka... já jsem teďka jako ve chrámu, jako princezna. Na hradě. Tak, ale dámy a pánové, ode mě se občas očekává, že samozřejmě dávám prostor i lidem, kteří si to rádi chtějí vyzkoušet na place, rádi chtějí poznat čapnu, jak to vypadá v zákulisí, a já to dneska tomu jednomu dobrovolníkovi umožním. Já teda se musím podívat svým bedlivým okem. Ty už byl na sobě, neboj, ty už to máš za sebou, počkej, na tebe ještě dojde, neboj. Ale já bych potřeboval... Že ty jsi ještě nebyl na scéně, vy? Já jsem ještě za
Vezmi ho pověď, já si pokusím, že to jí povědeme, člověče. Tam se schovávají vždycky vzadu takový jakože koloušci, ale tam je nějaký pod hejnema. Tady je takový klapeček, pojď koloušku. Tak, dámy a pánové, já si myslím, že jsem si vybral dobrýho dobrovolníka. Jak se jmenuješ, broučku? Michal. Míša, Míšače. Tak ten nanuk bych si ráda lízla, čeliče, Míšo. Ale každopádně, Míša, ty už jsi vystupoval? No s tebou jednou. Se mnou jednou, víte jo. Ale viděli jste někdy Míšu vystupovat? To je dobře. A chtěli byste Míšu vidět vystupovat? Kdybyste mě viděli, jak mám teďka krvavou prdel, jak mě tlačí těma nechtama. Ale on má půlky u sebe pořád ještě. To s tím něco uděláme, Míšáčku. Takže každopádně, dámy a pánové, já si teďka... Holky, dávejte pozor, nebo se poblijete. Tak, dámy a pánové, každopádně, já si teďka mýho zlatíčka Míšáčka odvedu. A teď uvedu samozřejmě další umělkyni, která je na vás nachystaná, už se moc těší. A není to nikdo jiný, než naše bulvární umělkyně, blondýna samozřejmě. Nech to, Míšo. Takže naše úžasná Ivetka Bartošová, jenom pro vás. Svítán se hroutí za obzor, stíny mizí, světlo dává jim pán. Svítá slunce, tančí na střechách, konec vysí, přání snů máme strach, že svítá. Yeah.
Já se omlouvám, já jsem udechaná jako stará kráva, ale to už víte. Velmi ráda o sobě říkám, že jsem mladá, ale já už dlouho. A vážení přátelé, já nevím, jak se tady s tím špekuluje, ale já mám takový pocit, že už bych to zase stála, co říkáte. Tak. A prší hodně. Tak to stáhněte. Jestli vás můžu, já vím, kluci, holky, za barem.